výroba, mrzák je odpojený. Tady nějakých 13 stupňů Celsia a to je ideální pro skladování Lion a Lipol článku. Tady je trouba, která ještě nebyla otevřena po dobu 15 let. Já jsem se preinkarnoval ze slepice do vosla, jsem povýšil. Jako, když to vezmeš racionálně, tak argumentace většiny lidí, které u člověk podcast, který má se srazí, je maximálně hodná odpovědi a. Jsem si ale myslel, že dostanu taky lízátko a chrastítko. Nic jiného nemáš, jenom tohle? No, tohle jedno, a mám druhou. Oni jsou stejně, akorát mají tady jiný nápis. Tohle je ten můj slavný master kveb, neboli Master of European Photography. Jsem dostal jako historický první člověk v Evropě a na světě. Ten obraz je vlastně jedním z dílů mozaiky panoramatu, který je asi ze 4 snímků a to bylo vystavené v mý první výstavě velkoformátových fotografií. Je to pohled z vrcholu Geshe Brumu 2, kde jsem čekal na to správné světlo asi 5 hodin. Občas tam přišel nějaký takový čumudla, co taky vylez. Jsem tam fungoval co místní fotograf. Jsem tam filmoval a fotil ty jejich reklamy tam, co tam oni tahali. Různě. A potom přišel můj čas, tak jsem měnil filmy a fotil. Na tu fotografii se připravuje scénář třeba ani půl roku, rok dopředu i víc. Potom samozřejmě to, co získám v tom RAVu, nebo to, co mám na filmu, naskenuju to, tak to je jenom základ, to je jakási skica, na který potom dál pracuju, abych vlastně vytáhl to maximum tomu, abych to vlastně udělal obraz. Dobrý dílo, který je silný, ti naprosto změní v tu chvíli fungování mozku. Prostě, kdyby si snímal to EEG, tak tam budí, že ty vlny se zpomalají najednou a začnou fungovat úplně jinak. S tím úplně rozsvítějí jiný partie v hlavě v tu chvíli.